My už jste určitě poznali, že jsme ve skladu filmových rekvizit, neboli ve fundusu, a v tom harampádi někde tady má být i pan inženýr Petr Front. Jo, jo. A už je tady. Co pak? Dobrý den. Vy jste nám hopsal přes kaluže. Ale no jo, já jsem si zlomil patu, jo. Pata je zlomená, no. No, no, no. Je to taková patálie, no. To je vždycky. Skoro patová situace, bych řekl. Jo, ano, ano. Teď už víte, jaký to je mít třeba v patě vosinu, nebo trn v patě, jak se to říká. No, tam může být no, jinde, ta vosina, ale no, no. Co nevím, to je, proč mě s tím furt ty doktoři posílají někam na nějakou ortopédii, to nebo co. Měli nohy, no, většinou. No, ale patu by přece logicky měli dělat na patologii, no, tak to nevím. Víte, že jo, no. Prosím vás, my jsme tady hlavně kvůli filmovým rekvizitám. Aha. A mě by zajímalo, co jste si do dnešního dílu připravil. Tak dneska mám velmi zajímavé rekvizity a všechny jsou z filmu Jak utopit doktora Mráčka a ne Konec vodníků v Čechách. No tak to ne, to nechci. To jestli to je zase ta automatická kosa, to vám ji rovnou zapnu do hrbu. To bych si zase nechal šroubovat hnáty v motole, to ne. Ale to ne, toto byla jediná technická rekvizita v tom filmu, jinak všechno se jelo v reálu, takže nemusíte mít strach. V reálu? No tam se nepoužívaly vůbec žádný triky v tomhle filmu. No ne, tam opravdu, tam totiž, ono se dneska o tom už moc nemluví, ale hráli tam skuteční vodníci. Každý druhý herec byl vodník a produkční byl podvodník. Tomu bych věřil, ale jste úplně... No ne, taky si všimněte, že dneska už ty herci prakticky vůbec nehrajou. To máte pravdu, no. Hanzlíka nevidím, Šafránkovou taky ne. No ne, tak moment, tak paní Šafránková přestala být vodník přesně v tu chvíli, co tam s panem Hanzlíkem... Já vím, no, to si pamatujem, no. No. A pan no, Hanzlík to... Ten přece nikdy vodník nebyl, ale ani v tom filmu. Jak to, když tam byl kapr? No to jo, ale tam se proměňoval v kapra díky speciálnímu séru, které bylo aplikováno injekčně. A to teda, že odbočuji, pane kolego, při injekční aplikaci je alfou i omegou sterilní jehla, jo? Všimněte si, tady je nějaký svinstvo. No to je sterilní, to je to. No. A protože se nám to sérum zachovalo, tak vy si teď můžete v přímém přenosu zkusit, jaké to je být kaprem. Tak no, si vyhrňte ruka a já vám to šlehnu. Tak... No to vám ji šlehnu, já až vám schoří límec, víte co? Teda s tímhle tím běžte klidně do hajzlu. To jako... Já? No ne, já. No, víte co, podržte mi to. Jo, já abych šel do... Podívejte se, já tu mám další rekvizitu, ale ze stejného filmu. Jo, tak to vím, co je naštěstí, no, za rekvizitu. Tohle toto je ten záchod, který se používal k těm speciálním vodnickým přesunům, jo. Až to budete zkoušet, tak prosím vás, nejlepší je to hlavou napřed. Jako když si po večírku chcete zatelefonovat, jo. Už já bych to měl zkoušet. No tak... Neřekněte, že tohle funguje, že tam strčím květák a vyplavnu Hamburku. No samozřejmě. Navíc tamhle už něco lyžovalo dole, jestli jste si nevšim. Tam teda nepolezu, to jsou nápady. No tak já nevím. Ježišmar, ještě vytáhněte nalomenou hůlku, ještě ze mě udělíte tadyhle mouku s ušima, blázne. No a nebo tak, no. Polohrubá. Ty brďo, ono to funguje. Ale jak mu to sluší klukovi. Teď z něj udlám bublaninu, schválně si taky tak vykyne, jo. Alebo ne, on už je vykynutej dost, jo. Tak já ho zase proměním zpátky, aby se neřeklo, no. Tak, tak. Izer! To se úplně zblázkal. Dejte to sem, prosím to vás. Hezký. To je úplně celé na tom hezkýho. Já se tady nechám zbrzat, každý díl vyblázne jeden šílený. Už moře, už ty tam jsem, zalesta, je tě klid. No, to je výborný, no. Další fraktura, jako kdyby tady těch zlomenin dneska bylo málo teda. No tak nic, no dám to do sádry a uvidím, jestli mi sroste, no.